Automatizaci měřicího pracoviště. Já jsem Petr Polášek a kdo nás neznáte, tak my jsme MegaEver, což je vlastně dílna na Strahově, která funguje pod klubem Silicon Hill. Ale teda nejsem tady za ně, spíš vlastně tak nějak sám za sebe, ale když už je nás tady několik z dílny, tak proč to nezmínit? Ostatní sedí za kamerou, takže neuvidíte. A já jsem to trošku jako tam napsal jako takový podnadpis tragédie o N dějstvích, které jsou vlastně N je přirozené číslo, protože pokaždé jsem se zkoušel, jak se rozbilo něco. A rovnou teda asi bych vysvětlil, co vlastně, jak si smyslám tyhle přednášky. A vlastně tato přednáška bude takový velice základní úvod do toho, jak ty věci fungují a jak se má začít pracovat, ne vyloženě o tom, jak třeba jak synchronizovat různý jako konkrétní měřáky a tak, to ne. Spíš jde o to, jak vlastně ty věci fungují a jak je rozchodit, protože občas to nefunguje. A pro začátek, co je vlastně měřící pracoviště v tomhle v této přednášce míněný? A sice někdo si představí tohleto, což je tak jako středoškolské měření, ale to člověku to musí sedět jako opice a kroutit s knoflíkama. To je takový jako docela otravný a hlavně není to použitelný pro nějaké opakované měření. Takže tohleto, tomu se věnovat nebudeme dneska. Čemu se budeme věnovat je to, co je tady nezaškrtnutý na této přednášce, teda na tom slajdu. Což jsou sice vypadá to jako strašný krámy z 80, na druhou stranu jsou to přesný přístroje, který furt měřejí a hlavně jdou ovládat na dálku. A podstatný je, proč bychom to chtěli automatizovat. A důvody jsou různý. Buď to třeba jako nechcete to psát na papír, což je otravný, člověk udělá chybu a tak. Takže je lepší sbírat data počítačem, konec konců od toho asi počítače už tak nějak jako přes 50 let máme. A potom taky se dají řídit kroky testů. Protože když děláte nějaký testy, kde se musí třeba něco přepojovat, přepínat, nastavovat a tak, tak je to prostě spousta kroků, které jsou manuální práce. A opět, když máme počítače, proč to neautomatizovat a nedělat to pomocí těch počítačů, dá se to potom opakovat a třeba dají se zaznamenávat ty testy a dá se ověřit, že nějak proběhly správně. A týká se toho i to, že třeba když máte nějaký ty přesný měřáky, tak tam máte třeba konektory, které nechcete každou chvíli rozebírat, protože třeba mají omezený počet spojení, rozpojení a po nějaké době začnou blbnout. Takže když třeba budete mít nějakou přepínací stanici, tak jako dobře, třeba jako za pár let začne blbnout to přepínání, tak jenom ji odpojíte, zahodíte, dáte tam novou. Ale třeba ty drahé měřáky, co stojí třeba nějaký miliony, tak nechcete vyhazovat. Jenom kvůli tomu se vám tam rozbije konektor. A s tím taky souvisí to, že vlastně můžete dělat víc testů s jednou sestavou, že budete mít třeba jeden měřák, který může měřit 30 věcí v různých zapojeních a jenom jde o to, že počítač to řídí a přepíná. A teoreticky toho se dneska moc nedotkne, to třeba jako řeším v práci, tak je sériový testování. To znamená, že třeba máte výrobnu, kde se vyrábějí plošní spoje a na nich testujete nějaký testy, které musí probíhat právě jako automatizovaně, protože nechcete to dělat lidma, protože se to vyrábějí tisíce, desetitisíce kusů ročně a tak. A toho se dneska nedotknem, protože to je asi mimo, řekněme, většinu lidí, co sem přijdou na tohle se podívat. A co teda potřebujeme k té automatizaci? To, co se dá očekávat, tak že potřebujeme nějaké zařízení, které to podporuje, protože když prostě je to věc, kterou se kroutí nějakýma knoflíkama, tak to prostě nebude fungovat. A to, co typicky můžete očekávat na měřicích zařízeních, které podporují nějakou automatizaci, tak je typicky tohle to byste chtěli, aby tam bylo typicky Ethernetový port, v nejhorším případě USBčko, anebo potom ještě nějaký další interfejsy, jako je sériovka nebo GPIB. A postupně vysvětlím vlastně v této přednášce, jak všechny z nich fungují, co na nich je za nějaký jako vrstvy komunikace a jak se s tím zachází. Potom ještě teda můžete samozřejmě potkat v divočině ještě nějaký jako ošklivější interfejsy, ale dost často se stane, že i když se jmenuje jinak, tak ve skutečnosti to je GPIB. Tohle je vlastně konkrétně československá verze GPIB, která se liší jenom tím, že má jiný konektor, protože komunisti nesehnali ten správný. Ale komunikace je stejná. Až teda nějaký drobný nedostatky, jako že třeba občas to je příliš pomalý ta komunikace, že to neodpovídá normě, ale když nekomunikujete moc rychle, jak to funguje. A potom ještě můžete třeba narazit i na to, že na nějakých měřácích je paralelní port, ale ten prosím nepoužívejte. Ten jako třeba v tomto případě tak slouží k připojení tiskárny, kterou se tiskne z toho osciloskopu, není to pro obrácený směr. Takže jako k tomu připojování třeba tady v tomto konkrétním případě, což je nějaký osciloskop od Tektronixu, tak slouží tady ten Ethernet, který mimochodem funguje jenom do okamžiku, kdy zapnete dynamické přiřazování adres, protože pak se brikne celý ten osciloskop. Což evidentně je věc výroby, protože to lidi řešili na fórech a nenašel jsem nikoho, kdo by byl schopný to zapnout.
A to teda byly ty podstatní interfejsy. Existují i nějaký jiný, ale těm se nebudeme věnovat, protože nejsou pro nás podstatní a většinou to jsou jako nějaký buď to nestandardní věci nebo bizarní věci, které už patří v podstatě do šrotu a dneska se s nimi nepotkáte, pokud nakupujete bazaru. Hodně staré věci z bazaru. A teďka nějak se potřebujeme k tomu připojit. Tak myslím, že když se nás podívám, asi nemusím vysvětlovat, jak se připojují věci do internetu. Tak to rovnou přeskočíme. Aspoň jsem teda obrázek, ať teda, jako kdyby někdo nevěděl, tak USBčku bych řekl, že taky nemusíme vysvětlovat, prostě maximálně potřebujete tak jako 4 různý kablíky na ty měřáky a pokud máte počítač s jenom Cčkovým konektorem, tak si představte, že na jedné straně není USB-A, ale USB-C. A tím jsme taky probrali ten interface. A potom sériovka. Sériovka, tak jako tam zase není moc co řešit. Dneska ji na počítači nejspíš nemáte, nicméně adaptér stojí tak jako 200, když je nějaký slušný, který je pěkně zalitý v plastu. A dobře, můžete si koupit nějaký jako drahý, samozřejmě od renomovaného výrobce, ale většinou stačí něco takového, protože, a to k tomu se dostaneme, ono to tam většinou není složit na té sériovce. A pak tady máme GPIB, což jako je věc, která je popsaná spoustu různých standardů. Ne, že by se odporovaly, ono je to spíš tak, že postupně se to vyvíjelo a ty standardy se přejmenovávaly, byly to různé verze. A to na konci to IMS 2, tak to je ta československá verze, která je v podstatě opravdu copy-paste té americké normy původní a jenom to zaměňuje konektor. No, tady je to trošku horší, protože pokud někdy jste zkoušeli řešit, jako jak se vlastně připoje takový zařízení z GPIB, tak tam je trošku horší se na ten adaptér. A když začnete googlit, tak vám začnou vstávat chlupy na rukou a možná i někde jinde. Protože zjistíte, co to stojí. Jako třeba tohle je poměrně známá firma National Instruments. Jo, co jsem asi nedodal, mám tam QR kódy pro případ, že někdo třeba ze streamu by se chtěl podívat na odkazy, kam to vede, tak ty QR kódy vedou na ty místa, které jsou vlastně ty screenshotované třeba obchody a tak. A tak jako najdete, že třeba se prodává tohleto, co stojí 1100 euro. Tak dobrý, řeknete si, je to nejnovější varianta, proto je to třeba drahý, tak si chcete koupit tu starší variantu. 1700 euro. Není dobrý. Tak jako začnete jako nějak hlouba nad tím vlastně, proč je to tak drahý. Tak jsem našel nějaký screenshot, nebo obrázky toho, jak to vypadá vlastně vevnitř. Tak důvod, proč je to asi drahý, tak je ta věc nalevo nahoře, to je nějaký ASIC, co vyrábí National Instruments, ale stejně, že by to stálo jako 30 tisíc, to se mi úplně nezdá. Takže člověk zkusí hledat dál a třeba Keysight tak vyrábí za 700 dolarů, což už je teda lepší, ale furt mi to přijde jako dost předražně, to když se člověk jako doma si zablbnout s nějakým multimetrem. Ale pak jsou i jiné firmy, třeba Prologix, tohle je docela oblíbené zařízení, co jsem zjistil, protože existují jeho open source varianty a to se dá sehnat už za 300 dolarů. A tak jako pak si člověk říká, když to jako jde takhle dolů, z těch jako 1700 euro na 300 dolarů, nešlo by to ještě níž, tak pak se ukáže, že třeba na AliExpressu najdete za 80 dolarů věc, co vypadá úplně stejně, jako ta věc, co byla předtím, tohleto, respektive jedna z těch dvou. A čím se to liší je to, že tam není ta spousta elektroniky, je tam nějaký čínský procesor a pár odporů a to je všechno. A funguje to taky. Nefunguje to samozřejmě na těch nejvyšších rychlostech, ale jinak se to tváří jako kopie toho Prologixu. A funguje to. A dokonce k tomu dodávají fejkový certifikát pravosti a fejkový CDčko s původníma driverama a nějaký další věci, takže to vypadá opravdu jako originál. Až na nějaký překlepy na obalu. Jakože místo board, teda napsaný Baord. A já jsem pak zkoušel ještě hledat víc, protože jsem chtěl nejdřív rozchodit věci, co mám doma, protože já doma nemám nic GPIB, to máme v dílně, ale ne u mě doma. A tak jsem si říkal, mám československý multimetr, který má tohleto rozhraní IMS 2, tak bych to chtěl zkusit nějak rozchodit. A tak jsem našel na Aukru někoho, kdo prodává takovouhle věc. To jsem si koupil, stalo to 1630 korun s dopravou. A teda ještě pak jsem dohledal, že ten člověk, co to prodával, tak je člověk, který si říká Paja a od něj jsem použil jistě dávno dokonce nějaký knihovny do Eaglu, takže nějaký bastýř, co už jako roky funguje. A samozřejmě, když jsem to poprvé použil, tak jsem to rozebral, protože jako co jiného dělají inženýři, než že to rozeberou, ještě než to vůbec zjistí, jestli to funguje. Takže uděláme úkrok stranou a sice zkusíme si vyrobit GPIB adaptér. Takže uvnitř na mě čekalo tohle, mimochodem je tam vidět na té části, jak je to rozebraný, je takový jako pěkný vlastně holografickou nálepku, která by měla si říkat, jestli to někdo rozebíral nebo ne. Mimochodem dala se krásně sundat, takže asi to úplně neplní tu funkci, ale tak na pohled to vypadá hezky. No a vidíte takhle plošňák, na kterém je Arduino Nano
a ze spoda je plošňák, který je leptaný evidentně ručně a je tam akorát přišroubovaný takhle jako nějaký random, ale docela hezký kablík. Vypadá docela hezky nahoru. A to je opravdu jako všechno, co je ta redukce. Takže jak je možný vidět, tak asi to není tak složitý jako s touhletou sběrnicí komunikovat, pokud to člověk jako nechce teda dělat úplně profesionálně, blbůzdorně a tak. Takže pokud by to člověk chtěl zbastlit doma, tak jsem zkoušel dohledat, co by to stálo. A dostal jsem se dohromady asi na $10 za předpoklad, že doma nemáte nic. Předpokládám, že máte páječku teda. A pokud máte aspoň něco z toho, tak pravděpodobně se dostanete na $5. Takže bych řekl, že komunikace s tou sběrnicí není drahý a nemusíte se toho bát. A dokonce tady funguje. A podstatný je ten poslední řádek, to AR488, to je software, co najdete na GitHubu. A na něj jsem samozřejmě zapomněl přidat odkaz. Ale najdete ho snadno a je to věc, která emuluje vlastně ten Prologix adaptér, simuluje toho příkazy. A je to zdarma. A funguje to. Mimochodem, to, co běží v tom mým adaptéru, v tomhletom, tak to je nějaký ne open source fork toho open source AR488, protože to je nějak upravený, aby to fungovalo i s jedním tesláckým měřákem, který je nějak nestandardní, že to nesedí s normou. No. A co jsem vynechal? Jako třeba věci jako AR485 nebo Modbus. Nicméně o tom třeba měl podle mě přednášky nějaký Adam, když ukazoval nějaký zdroje od Ridenu. A pak třeba IMS 1, což je taky stará československá sběrnice, která je strašně úchylná. Má to 3 konektory, které se musí zapojit a nedají se sehnat. Tak jsem si říkal, radši se tomu nebudu ani věnovat. A našel jsem nějaký diplomový práce, kde se tím někdo měl zabývat. Nakonec vlastně došel k tomu, že jednodušší vykuchat věci z toho měřáku a dát tam vlastní implementaci IMS 2 místo ovládání přes IMS 1. A pak třeba optická sériovka, to je docela běžný u ručních multimetrů, tak ty mají většinou zezadu takový 2 očíčka. A pokud to není nějaký, který jste našli, ale který jste si koupili, tak pravděpodobně tam bude takový jako ošklivý kablík. Na jedné straně bude obyčejná sériovka a na druhém konci je taky nějaká jako nemoc hezky udělaná optika. A tam je to řešení takhle kvůli tomu většinou, že chcete, aby ta komunikace byla izolovaná. To na všech těch stolních bývá udělané, že ta komunikace s těma řekněme, automatizačníma jednotkama tak je izolovaná v určitý měřící části, aby to někoho nepokupalo, nebo aby tam nebyly nějaké měřící smyčky. A u těch ručních, tak tam by to bylo drahý, tak se prostě řeší optikou, protože tím pádem je to automaticky udělený. Pak jsou i profesionální sběrnice, které tady nebudeme řešit, protože se s nima pravděpodobně nepotkáte, pokud nepůjdete vyloženě do nějakého drahého průmyslu. Tak. A potom jsou věci, které jsou běžné, ale buď to nejsou standardizované, anebo se jima zabývají úplně jiné přednášky, které se týkají třeba domácí automatizace a ne tyhle jako standardizované automatizace, která se týká vlastně vědeckých měřáků. Takže vynechám věci jako Wi-Fi, Bluetooth, Zigbee, Thread, Matter. Přednášky na to tady byly rozhodně mnohem obsažnější, než kdybych to dělal teďka tady jako narychlo. Takže tyto interfejsy vynechám a navíc ty profesionální měřáky je stejně nepoužívají. Potom je dobrá otázka, jak to vlastně funguje, protože jako to, že zapojíme kabel, byl jenom teda krok 2 a teď potřebujeme, aby to něco začalo dělat. Nebo abychom aspoň věděli, jak to udělat, aby něco začalo dělat. Tak začneme od nejjednoduššího sériovka. Tam není moc co řešit, protože většinou na co narazíte, ať už je to měřák z 80. let nebo něco nového, tak typicky je tam nějaká poměrně nízká rychlost, žádný handshaking, žádná parita a prostě standardní nastavení. A většinou tam běží nějaký textový ovládání, že to není nějaký jako, že by se vám posílali nějaký binární bloby, ale většinou kvůli jednoduchosti, tak prostě je tam textový přenos. A většinou je tam něco, čemu se říká SCPI, což už je nějaká vrstva standardizace, která by se vám mohla líbit, protože to vlastně běží na všech těch měřácích, nebo skoro všech měřácích, který potkáte. A funguje to velice jednoduše. Je to textový protokol, který můžete si vyzkoušet i tak, že si otevřete třeba hyperterminál, puty, kity, něco takového a zkusíte si s takovým zařízením komunikovat. A typicky tak to funguje tak, že buď to máte příkaz nebo dotaz. A liší se to, nebo takhle. Jsou 2 typy. Přístrojově definovaný a potom definovaný jako takzvaně obecně. Ty obecný poznáte tak, že na začátku mají hvězdičku, to jsou ty dole, a ty přístrojový, to jsou ty s těma dvojtečkama.
ty obecný by měly být společný pro úplně všechny přístroje, takže jsou tam příkazy jako třeba identifikuj se, vyresetuj si interface, vyresetuj si měřící data a takové věci. Tak to jsou ty obecní, které by měly být implementované a nějaká určitá část tak je povinná pro všechny zařízení. Ten zbytek můžou nemusí implementovat a dost často se potkáte s tím, že když je něco hodně levného, nějaký třeba čínský stolní zdroj, tak třeba umí jenom to identifikaci a s těch ostatní neumí vůbec nic. No, potom, aby se to tak existuje tam příkaz a dotaz. Příkaz prostě říká, udělej něco a nic se nevrací typicky. Prostě jenom pošlete tam ty data a ono se nic jako z vašeho pohledu vlastně nestane. A pak druhá věc je dotaz a ta vždycky něco vrací. Typicky to vrací vždycky nějakou odpověď vlastně na to, že třeba se zeptáte, jaký máš nastavený napětí? A on vám to řekne 5 voltů. Takže má to jednu nevýhodu v tom, že když pošlete příkaz, tak nevíte, jestli se vlastně jako tak nějak stal, takže není úplně špatný třeba jako poslat příkaz a pak se zeptat, jestli to ten přístroj opravdu udělal. Protože typicky ten dotaz potom vrací ty opravdový data, které jsou na výstupu, že třeba zjistíte, že máte zkratovaný zdroj. Takže v rámci té automatizace není špatný kontrolovat třeba, že ty věci dělají, co mají, s tím, že tady prostě není nic jako potvrzování, že skutečně to proběhlo, jak mělo. Potom teda ještě můžou být příkazy s parametrem, což prostě je typicky to, že je příkaz, zatím je mezera a nějaký parametry. A bývá to definovaný poměrně pěkně v manuálech od výrobců, tohle je konkrétně od řady MSO 5000 osciloskopů. A tady je jeden konkrétní příkaz, který se týká sběru dat. A vlastně je tady vidět, že je tam první část, která se jmenuje acquire. Takže to je jakoby vlastně nějaká část těch věcí, co se dá dělat s tím přístrojem. A to má vlastně pod sebou nějaký příkaz, který se jmenuje type. A tomu se dá něco nastavit. Případně se dá zeptat, v jakým je stavu. A ve spod tak jsou exemply, kde je vyloženě vidět, jak vypadá ten příkaz. Fakt na to není nic složitýho, je to čistě textová věc. A když tam vidíte ty velký malý písmenka, tak to slouží k tomu, že vlastně to jsou zkratky. To, co je povinný v rámci toho příkazu, je to, že napíšete ty velký písmena. Ty malý vlastně v zásadě, když je vynecháte, tak se nic nestane. Až na výjimky, protože některé přístroje to nedělají podle normy, ale správně by to mělo být tak, že potřebujete ty velký písmena a ty malý můžete klidně vynechat. Takže se to dá jako velice zkrátit, což se docela jako hodí třeba, když chcete dělat nějaký hodně rychlý přenosy. Takže pár bajtů vynecháte a ono se to trošku zrychlí. Při manuálním ovládání nějakým, tak je to úplně jedno v zásadě. A jde spíš o to, co se vám líp pamatuje. Pokud to teda ovládáte manuálně, ne z nějakého softwaru, který to dělá za vás. No, tady je třeba ukázka z jednoho softwaru, který vám pak ukážu později. A tohle je komunikace s mým stolním zdrojem, laboratorním. Pardon. Tak. První příkaz, tak vlastně říká, to jsem poslal já, a to říká, identifikuj se. A je to ten obecný příkaz pro ta hvězdička. A ten přístroj řekne, ahoj, já jsem Ovon, jsem tenhle ten model, mám tohleto serový číslo a tohleto můj software. A to, že to je čínský, poznáte už podle toho, že firmware mají s jednoduchým byl. No. Ale bylo to levný. Celkem. Tak, potom druhý příkaz, tak říká, přepni se do remote režimu. Protože typicky, co se dělá u těch laboratorních přístrojů, je to, že když vy to přepnete do remote režimu, což buď to se dělá tímhle tím příkazem, anebo se to dělá tak, že pošlete jakýkoliv příkaz a ono se to automaticky přepne do toho remote režimu. V tu chvíli typicky se vypne přední panel a z předního panelu se nedá dělat nic. Smysl je, předpokládám ten, že když něco automatizujete, tak nechcete, aby někdo šel okolo. Takhle koukali, je, proč tady blikají ty letky. Co se stane, zmáčknu tenhle čudlík? Tak tomu přesně se snaží výrobci zabránit. Tohle, takhle se dělá už od 80. let, nebo 70. vlastně, kdy vznikly ty standardy. A pokud to chcete přepnout zpátky, tak jsou dvě možnosti. Většinou. Na starých přístrojích, třeba jak jsem tam ukazoval ty hodně starý na začátku, tak tam bývá vyloženě čudlík, kterým se přepíná zpátky do lokálního režimu. Druhá možnost je to, že tomu přístroji řeknete systém local a on se přepne zpátky. Přičemž mám pocit, že tohle není standardní způsob, jak se to má psát, tohle je konkrétní pro tohle ten přístroj. A měl by se to psát nějakým tím standardizovaným příkazem, ale hold, prostě občas si to lidi implementují různě. Nicméně vždycky tam tyhle ty příkazy jsou. Potom další příkaz, který je tady dál, tak ten říká,
je to tříkanálový zdroj, tak ten říká, nastav si na kanálech napětí 1, 1 V, 2 V a 3 V. A potom tady je dotaz na změření napětí. A protože jsem se nezeptal na jako víc, on tam je možný napsat measure voltage all, tak tady to vlastně vrací jenom na první kanál. A vrátí mi to zpátky ty reální naměření data, ne nastavený, ale ty naměřený, což je prostě v zásadě 1 V. Takže takhle jednoduchá vlastně může být komunikace přes SCPI. A tady ještě screenshot taky z toho softwaru, který na to používám, nebo jeden z těch, co jsem zkoušel. A podstatně je to, že ty příkazy tak můžou vracet občas i nějaký jiný data než textový. A záleží zase na výrobci, jak se to implementuje, ale většinou jako, nebo jenom pár formátů, jak se to přenáší a není asi až tak podstatně teďka probírat, on teď většinou v těch přístrojích jde přepnout, jestli se má přenášet textově, jestli se má přenášet jako 8-bitový, 16-bitový data a tak, ale no, podstatně je to, že vlastně ta komunikace, ač je textová, tak může vracet i binární data. Takže tady vidíte skriptík, který mám v tom softwaru, který udělá to, že pošle příkaz a potom zpracuje ty data a takhle to vyplivne jako graf, který pak je dokonce interaktivní a to možná ukážu na konci, kde se týká tohoto konkrétního softwaru. Tak, potom další, tam je to trošku komplikovanější, USBčko. Tak tam je těch vrstev víc. Ta první nás asi nezajímá, to zná každý zase. Pak druhá vrstva, tak nejčastěji se potkáte s USB TMC, když to někdo implementoval, tak jak se to má dělat? Protože to je vyložen test point, endpoint, který slouží pro měřící zařízení a je to to rozhraní, který byste chtěli, protože všechno ostatní se na to umí připojit a chová se oba korektně. V horším případě tam to budete mít virtuální sériovku nebo vyloženě se posílají RAV data, což jako občas to potkáte, ale rozhodně budete radši, když potkáte ty USB TMC. Potom další vrstva, tak je ta VISA. Pardon, je VISA. To jsem ještě nevysvětloval a na ní ještě běží to SCPI. VISA je taková zajímavá vrstva, kterou vysvětlím až za chvíli, vlastně za tím Ethernetem, protože on je to takový komplikovaný. Ale ne, že by byla komplikovaná ta vrstva. Komplikovaný jsou ty věci pod tím a tato vrstva se snaží vyřešit všechny ty komplikace za vás. A takže poslední možnost ještě je Ethernet. A protože tady jsou určitě sítěři, tak jsem se snažil, aby tam nebyly správně očíslované ty vrstvy. Takže TCP označíme za bůh ví kolik vrstev. A jakmile překročíme to TCP, tak na tom ještě běží další věci, jako je ta VISA. A tam je to komplikovanější, protože tam je víc metod, jak to komunikuje. Vás to nezajímá, VISA vás odstíní, pokud funguje. Protože tam můžete mít možnost buď to používat VXI-11, což je jedna ze standardizovaných věcí, HiSLIP, což je vlastně taková jako inovace toho VXI-11, která má sloužit k rychlé komunikaci, a ONC-RPC, to jako některý měřáky to mají, některý ne, a jak to funguje, není podstatný, protože, jak říkám, s tím přímo komunikovat nebudete. S čím budete komunikovat přímo typicky, tak je ta VISA. A na té vrstvě té VISY tak ještě je vrstva, který se říká LXI, která zahrnuje vlastně tu VISU a je to vlastně složitější standard, který zahrnuje i ty, který jsou pod ním a je to od konsorcia, který se zabývá tím, aby to výrobci implementovali správně. A pak ještě proto, aby jste nemuseli řešit to, že ty zařízení v síti musíte hledat podle nějaký IP adresy nebo tak, tak ještě tam běží většinou MDNS nebo nějaká obdoba, která umožňuje najít ty zařízení automaticky na dálku, aniž byste museli vidět, jakou mají IP adresu nebo nějaké další podrobnosti. No a pak zase ta konečná vrstva typicky je SCPI. A tady je takový grafický znázornění toho, co jsem se snažil vysvětlit, že prostě je tam spousta vrstev a pokud to nechcete řešit, tak spolehejte na VISU. No, tady je zase jako jiný jenom znázornění. A to podstatně je to, co jsem chtěl tady ukázat, že ta VISA nezahrnuje jenom ten Ethernet, a on to zahrnuje právě třeba i tu sériovku a GPIB a dokonce i USBčko. Takže poměrně logický krok je používat tu VISU, protože potom jste vlastně odstíjení od toho hardwaru a nemusíte řešit, jako jestli váš konkrétní program bude fungovat jako s USBčkem, na kterém systému jo, na kterém systému ne. A je to skutečně jako vrstva, která umožňuje, aby věci nebyly komplikované. Nevýhoda je v tom, že typicky ty drivery VISY nejsou open source, bývají freeware, ale ne open source, až na výjimky. A teda vysvětlení, co je VISA, je to teda jako abstraktní interfejs, který poskytuje
standardizované volání. Autodetekci přes to MDNS, nebo ještě jednu variantu, kterou jsem úspěšně zapomněl, protože nejsem síťař. A způsob, jak to funguje tak, že vlastně existuje nějaký resource name, který vy poskytnete té knihovně a ona si podle toho najde už to zařízení někde v síti. Ať už je to síť teda jako ethernetová, nebo je to na USBčku, nebo jinde. A typicky to vypadá tak, že máte nějaký parametry oddělený dvojtečkama a popisujete interface, adresu a formát těch posílaných dat. Takže třeba je tam ukázka, jak to funguje po Ethernetu, kde se tam řekne TCP/IP, adresa, což je přesně to, co většinou nechcete, protože když se vám to změní, tak se něco rozbije. Takže se používá většinou resource name, kde je to unikátní třeba sériový číslo toho přístroje, protože pak se vám třeba nestane, že se dva prohodí mezi sebou. A pak to inster znamená, že to je vlastně ta standardizovaná varianta, co používá VIZU a většinou to SCPI. A nebo třeba pro USBčko, tak tam se používá VID, PID a sériový číslo. Tak, jak jsem říkal, potřebujete nějaký ty knihovny VIZI. Většinou je to právě ta jako nějaká vrstva, co běží mezi vaším softwarem a tím hardwarem. A poskytují to různý známý firmy, protože prostě oni sami vyrábí ty přístroje. Tak potřebuji, aby to fungovalo. Takže ty drivery typicky jde sehnat jak na Windows, tak na Linux, tak na macOS, s tím, že nejsou open source, ale jsou free pro většinu použití. Ale jsou i výjimky. Existuje třeba OpenVisa a potom PyVisaPy. PyVisaPy třeba to je implementace kompletně v Pythonu, která nepotřebuje žádný ty další drivery od výrobců. A když se teda ještě dostaneme k tomu GPIB, což je teda poslední interfejs, který budeme v rámci tohohle probírat, tak to je paralelní 8-bitová sběrnice, která má nějaký další vodiče pro handshaking, řízení toku a tak. Dá se tam připojit až 31 zařízení. A typicky tam jsou tři typy zařízení. Controller, talker a listener. Controller je ten, kdo ovládá sběrnici a může jich tam být klidně víc. A je tam dokonce i nějaká metoda, jak se můžou pohádat o to, kdo vlastně teďka aktuálně bude controller. A pak tam je talker, což je zařízení, který vlastně je vyzváno, aby něco řeklo na té sběrnici, a listener je ten, kdo si od něj bere ty data. Protože může to fungovat třeba tak, že máte počítač, který je kontroler a máte tam jako dvě zařízení, jedna je talker, jeden listener. A třeba ten kontroler jenom říká vlastně, že mezi nimi se můžou ty data poslat, ale jinak ty data ho nemusí zajímat. Což je třeba případ některých starých přístrojů, kde třeba je možný přes GPIB tisknout z tiskárny, protože ta sběrnice není určená jenom jako na přenos nějakých měřených dat, ale používala se na všechno možné, dokonce Commodore PET, což byl starý počítač z 80. let, tak to používal na disketovou jednotku. Prostě protože jim to asi přišlo cool. Což taky vedlo k tomu, že spousta lidí používala Commodore PET na ovládání měřicích přístrojů. No, a potom tam většinou taky narazíte na to, že tam běží SCPI, v horším případě nějaká jako varianta, která neobsahuje třeba některé ty povinné příkazy, když je to třeba jako nějaký ten československý přístroj, kde prostě reálně jsou tři příkazy, jeden je na čtení a zbytek je na nějaké nastavování. A tady mám ukázku toho, jak třeba vypadají ty příkazy, kterýma se vlastně ovládá ta sběrnice. On totiž jde o to, že potřebujete nejenom ty příkazy, kterýma se ovládá to zařízení, ale jak ovládat i tu sběrnici. A tím, že ono se většinou tváří třeba jako komport, když máte ten adapter, co vlastně je z USBčka na GPIB, tak potřebujete nějak ovládat jeden adapter, protože, jak jsem říkal, dá se vám připojit až 31 zařízení do sběrnice, takže vy potřebujete tomu adapteru být schopný říct, jakou adresu má, s jakou adresu má komunikovat a nějaký další věci. Třeba jak se zachází s různýma znakama, které nejsou přípustné na té sběrnici, protože tam jako některé znaky musíte escapeovat, protože jinak se z toho stane řídící znak. Takže třeba u toho Prologixu, nebo případně u toho AR488, který ho implementuje, nebo snaží se ho napodobovat, tak se dělá tak, že příkazy, které patří tomu kontroléru, to znamená tomu převodníku z USBčka na GPIB, tak se všechny ty příkazy píšou tak, že se napíšou dva plusy a za to ten příkaz vlastně pro ten adaptér. Když tam nejsou ty dva plusy, když tam cokoliv jiného, tak to rovnou posílá tomu zařízení, který je na sběrnici. Takže vlastně z jednoho portu tak jste schopný řídit jak celou tu sběrnici, tak vlastně to zařízení, se kterým komunikujete zrovna. A když už teda víme, jak ty věci zhruba fungují, tak by bylo dobré zjistit vlastně, jak to teda zautomatizovat, jak s tím něco dělat z toho počítače, bez toho, abychom seděli u terminálu a něco tam strašně datlovali a furt zapomínali, jak se to přesně používá. Tak jsou na to různý softwary. Ten první je takový hodně oblíbený, jak ve vědecké sféře, tak i nějaký akademický a tak.
Akorát to má nevýhodu v tom, že když si třeba budete chtít koupit tu nejlevnější variantu, tak stojí to minimálně 520 euro za rok, perpetuální licence není a v té 500 eurové licenci tak není podpora Linuxu a macOS, jenom Windows. Takže pokud chcete, aby to fungovalo třeba na Linuxu, tak byste potřebovali licenci aspoň za 1280 euro za rok. Což asi předpokládám úplně nechcete. A tak teda se podíváme po něčem levnějším. Co je ještě jako hodně oblíbený v té vědecké sféře, tak je třeba MATLAB. A nebo, protože to je taky drahý, tady třeba mám spočítanou licenci, která by byla pro verzi home, to znamená pro žádný komerční použití, ale vyloženě jenom jako na doma. Tak je to něco jako 110 plus 35 euro. Jedno je základní licence a druhý je licence ještě na package, který se jmenuje Instrument Control, který umožňuje ovládat ty přístroje. Tady je to aspoň perpetuální licence, ale jak říkám, je to takhle levný, jenom díky tomu, že to je home licence. Když jste to chtěli do práce, tak to stojí asi pětkrát víc. A pak třeba jako varianta je použít Octave, což má svoje komplikace, a za chvilku vysvětlím. A kdo neznáte Octave, tak to je v podstatě implementace MATLABu, která je open source a vlastně jako snaží se fungovat jako MATLAB, akorát teda zdarma. Potom jsou i nějaký jiný softwary, třeba LXI Tools, který mají svoje jisté nevýhody, například to, že je podporujeno to LXI, což je vlastně ta ethernetová varianta všech těch sběrnic. Když to běží na USBčku nebo jinde, tak máte docela smůlu. A potom jsou varianty ještě jako víc otevřený, třeba ta PyVisa Pi. PyVisa tak je knihovna pro ovládání z Pythonu a PyVisa Pi je ještě vlastně ten backend té Vizy, který nepotřebuje ty drivery od výrobce. Takže pak to může být teoreticky úplně open source a free a otevřený. A poslední možnost, kterou jsem našel, nejsou to všechny softwary, které můžete používat, jenom spíš takový jako známější a použitelnější, tak poslední je Easy Studio. To je takový docela jako nový projekt, je to hodně schopný, ale zatím to není ještě úplně zdokumentovaný. A teď, když to teda trošku popíšu, tak LabVIEW je v podstatě grafický programovací nástroj, což pokud používáte něco grafického, tak se vám to může třeba líbit ze začátku, protože vlastně je to velice jednoduchý. Vezmete pár předdefinovaných bloků, které jsou poskytnutý od výrobce, za předpokladu, že máte správnou licenci na správný balíček, a naházíte tam těch pár bloků, kde vidíte velice jednoduché ovládání. Na začátku je resource name toho Vizy zařízení. Řeknete, otevři to Vizy zařízení, zapiš tam ten příkaz, který říká identifikuj se, přečti to a zavři. No, to se zdá být jednoduchý. A taky teda je problém v tom, že v LabVIEW se dostanete velice rychle do tohohle stavu. Pokud to neděláte tak, jak byste měli, a v zásadě jako nikdo, kdo začne dělat s LabVIEW, to nezačne dělat dobře, protože ta věc prostě jako nevede člověka k tomu, aby to dělal dobře. A ono samozřejmě, správně by to mělo být tak, že děláte takzvaný jako subbloky, kde prostě máte jednotlivé části toho programu a v podstatě to skládáte z bloků. Takhle to vypadá, že se snažíte všechno vytvořit na jedné úrovni. Takhle to nemá vypadat, takhle se to nemá dělat a není to jako vyloženě, že bych se snažil hejtit LabVIEW, ale prostě tohle velice často potkáte jako kód po někom. Není to teda něco, co bych potkal v práci, tohle je jenom ukázka, kterou někdo ukazoval na Inuforu, jako že právě tohle se často ukazuje, proč je LabVIEW špatný a vysvětluje, jak se to má dělat správně. No. Takhle by to mohlo vypadat třeba líp, že máte skutečně věci jako rozdělovaný do bloků a mělo by to být čitelný. Typicky se doporučuje, aby ty grafy šly zleva doprava a tak. Ale jak říkám, ten software je tak drahý, že tady nemá smysl se tím asi zabývat, pokud to nechcete používat v práci, ale tak aspoň jako takový náznak, že se to dá velice jednoduše udělat. Potom další možnost tak je MATLAB nebo Octave a tady je to taky velice jednoduchý. Takže vlastně dostáváme se do části, kde když jsme probrali složitě, jak ty interfejsy fungují, tak vlastně potom už ve výsledku použít to. Není složitý. A nejsložitější vlastně na celém tom procesu bylo jako zjistit, jak zapojit ty věci a jak s nimi komunikovat. Ale když už máte tady nějaký software, který to umí, tak to není složitý. Tady zase, co vidíte nahoře. Nahoře se zase předá se název toho resource nameu pro Vizu. Řeknete otevři, pošlete nějaký data, přijmete. A jak vidíte, je to zase věc, která je na 3-4 řádky všude. A ta komunikace funguje. Pokud by se mělo rozšířit na to, že máte třeba 20 zařízení, tak je to prostě jenom o tom, že jim posíláte ty příkazy, nemusí tam řešit nic jako extra složitýho. A není vlastně jako, co by se dalšího na tom dalo vysvětlovat, tudíž prostě
Stačí se připojit tom zařízení a komunikovat. S tím, že když si najdete, jak funguje to SCP, který jsem na začátku vysvětloval, tak prostě velice rychle zjistíte, jak ovládat ty zařízení a jejich programovací manuály tak říkají, jaký mají příkazy a jak se ovládají. Potom Octave, a to mi dalo hodně práce. Asi 4 hodiny v kuse jsem se snažil potvrdit si, jestli tam funguje nebo nefunguje Visa. Závěr takový, že nevím, ale že asi nefunguje, protože, a mám tam odkaz na takovou jako zajímavou diskuzi, která začala před asi 11 lety, kdy někdo napsal vlastně podporu pro Octave, pro USBčko, Ethernet a sériovku. A o 6 let později se někdo začal ptát, no a neuděláme tam teda i tu vrstvu Visa, když už máme teda hotový všechno pod tím. No a bylo odpovězeno, že no to asi nebudem, protože jako Visa není otevřená jako a to asi není úplně to, co bychom měli dělat v tom open source projektu. Načež bylo odpovězeno, že no ale jako v minulosti jsme to dělali i s jinýma věcma, takhle v Octave. No a odpověď byla, no ale asi bychom neměli. A pak teda tam jeden člověk jako přispěchal s vysvětlením, ale existuje PyVisaPy, který je open source a je to v Pythonu. A odpověď nějakého výváře byla, no ale to jako potřebuje furt ty drivery. Tak ten člověk odpověděl, ano, proto jsem neposílal na PyVisa, ale na PyVisaPy, který je open source, komplet. A na to už nikdo neodpověděl, a to bylo 6 let zpátky. Takže asi natolik se to vyvíjí teda. Nicméně, pokud se obejdete bez té Visy, tak ono to furt není nějak zvlášť složitý. A tady jsou ukázky. Je tady uvedený USBčko, anebo to VXI11, který ukazuje, jak se dá jednoduše připojit. Zase jenom řeknete nějakým způsobem název toho zařízení, akorát tady už to není tak jako jednoznačný nebo bez problémů, jako u té Visy, protože se může stát, že třeba změní se vám IP adresa, změní se vám, kde je připojený to zařízení v Linuxu a tak. Ale furt je to vlastně velice jednoduchý, takže chybí tomu ta jedna vrstva, ale asi by to mělo jít použít. Bohužel jsem nevím, co to vyzkoušet, jestli to funguje pořádně. Protože ještě byl nějaký zmatek v tom, že nějak jako asi zaniklo Octave Forge a teďka se to dělá nějak jinak, takže ty balíčky nejsou centrálně úplně jako 100% spravovaný, musí se nějak stahovat jako od někud. No, my necháme. A podíváme se na LXI Tools, ale to velice rychle, protože já jsem o něj velice rychle taky odešel. Ono víš, jako je to pěkný, dokud máte zařízení, které jsou jenom na Ethernetu. Protože tato věc podle názvu LXI Tools, tak se zabývá pouze LXI, což je pouze jako ta varianta, když to běží na Ethernetu. Tudíž, když máte něco, co jako třeba má GPIB, tak si pustíte jiný software. A další věc je to, že ono to trvá na tom třeba, že ty zařízení musí splňovat jako spoustu různých náležitostí, aby to vůbec třeba detekovalo automaticky. A to přesto, že třeba jiný nástroj jako to Easy Studio je detekuje. A na druhou stranu, přestože je to takový akurátní, tak to zase neumí půlku toho standardu, takže to neumí high slip, takže pokud to zase jako to vaše zařízení používá primárně to, tak to třeba taky nebude fungovat. Nicméně jako manuálně tam můžete nastavit i vlastně rozpoznávání zařízení, který mají připojení přes takzvaný, nebo jako přes RAF, že to není ten formát toho VXI11. Tady to poznáte podle toho, že to jsou ty dvě zařízení nahoře, který vlastně nemají moc informací o sobě. A nevýhoda je tohoto, že když to připojíte v tom RAVu, tak to bývá strašně nestabilní. Jako třeba s mým osciloskopem nebyl problém komunikovat. Půl hodiny v kuse nic se nestalo jako špatného, ale když jsem to připojil k tomu čínskému zdroji, tak to každou chvíli spadlo a nebyl jsem schopný díl než 5 minut s tím komunikovat v kuse, aniž by to spadlo nějak, takže tady jsem to velice rychle odešel a navíc neexistuje verze pro Windows, jakože ani se nikdo nepokusil, že by to jako třeba zkusil rozchodit. Nicméně pokud používáte Linux a jako chtěli byste jenom něco na Ethernet, tak ono zase jako to není tak nešikovný, pokud máte teda zařízení, které nejsou úplně ty nejlevnější čínské věci a dá se tím vyřešit nějaký jako rychlý to, že chcete poslat manuálně nějaký příkazy a dokonce nejenom manuálně, umí to i skriptování. Za předpokladu, že si nestáhnete ze své distribuce třeba jako z Ubuntu verzi 2.4, která je asi rok stará, ve které to skriptování záhadně nefunguje, pak si musíte stáhnout verzi 2.7, která funguje zase. Pozná se to podle toho, že to prostě nevykoná ten příkaz, ten skript, když to pustí na té staré verzi. Proč? Netuším. Nicméně ta aktuální verze tak tam i fungovala, ale jak říkám, jak to bylo nespolehlivý, tak jsem se to radši vykašlal. Pak je tady PyVisa. To už jsem taky nestíhal bohužel testovat. Jenom uvádím vlastně jako ukázku toho, že existují i vyloženě open source cesty k tomu, jak to udělat.
A opět, je to jednoduchý. Nahoře je celý příklad, jak to dělat v PyVize. A opět, jednou si vlastně zavoláte tu knihovnu, kterou chcete použít, řekne tomu, ať se připraví, dáte tomu, nebo v tomto případě zeptáte se, jaký jsou připojení zařízení nebo dohledatelný, řeknete, ke kterým se chcete připojit a poslední řádek je zároveň to, že to pošle příkaz a přečte to odpověď. Takže zase bych řekl, že tady asi není moc nic co vysvětlovat, protože je to prostě jednoduchý. A pokud použijete PyVize Py, tak se to liší třema znakama. Že vlastně na tom druhém řádku, jak se inicializuje ta knihovna, tak tam řeknete tomu resource manageru, že má použít něco, co je tam označeno jako Py. A to jenom říká, že se má použít vlastně ten open source backend, který běží na Pythonu. Jako samozřejmě nepodporuje úplně všechno, z té normy úplně veškerý prostě jako edge casey, ale měl by to fungovat. Takže v tu chvíli třeba nepotřebujete ty binárky, které jsou od výrobců, které nefungují třeba na ARMech, protože jsou jenom pro x86. A tím pádem jste vlastně jako nezávislí už úplně na jakýmkoliv výrobci a s tím by to teoreticky mělo fungovat. Potom, jak jste si všimli, tak v té přednášce jako vždycky byly nějaké šedé věci, kde byly věci, které typicky jako chci, abyste si nepamatovali. Jak to měl Zimmermann zapomněnka, tak šedivý jsou zapomněnka. To prosím hnedka zapomeňte, že existuje. To se jmenuje LibreVize a první a poslední verze vyšla před asi 11 lety a dohledal jsem to jenom přes web archiv a nějaké jako zmínky na nějakých fórech. A takže jako dá se to asi stáhnout. Tak koukám, že tam je nějaký soubor z roku 2015, ale poslední verze vyšla 2013, takže tomu se vyhněte, to pravděpodobně fungovat nebude. A poslední věc, kterou ještě proberu, tak je Easy Studio, což je takový docela pěkný a podle mě nadějný software. Vyvíjí to nějaká firma Envox, která vyrábí nějaké svoje vlastní měřící zařízení a tohle to vyrábí čistě jako open source, je to na GitHubu a můžete se v tom klidně pohrabat. A je to takový docela jako rozkročený software, který se snaží dělat spoustu věcí najednou. Ale překvapivě se zdá, že to funguje, což se nestává často, protože umožňuje to skriptování, například MicroPythonu, JavaScriptu a přímo v těch SCPI příkazech. MicroPython teda je míněný pro použití s jejich vlastníma zařízeníma, protože pak ten MicroPython běží v tom jejich zařízení. A ten JavaScript se používá lokálně u vás na počítači. Potom to umí jako věci jako logování toho, co jste vlastně dělali s těmi zařízeníma. Máte tam nějaký zápisníky, možnost vlastně jako ukládat si experimenty, které proběhly, takže jako můžete si označit, že třeba jako nějaká část té komunikace byl jeden konkrétní experiment. A potom máte dokonce i část grafického skriptování. Umí to všechny ty interfejsy, včetně vizi. A umí to dokonce exportovat dashboardy pro některé jako zařízení, které běží třeba na STM32 nebo na Arduino. A exportuje to v LVGL, takže můžete si udělat potom vlastní embedded zařízení, který ovládá jiný zařízení, který má nějaký grafický dashboard třeba s dotykovým displejem. Což mi přijde už jako hodně šílený, ale evidentně jako to mají pro nějaké své vlastní použití a sami to potřebují, tak to tak vyvíjejí. Tohle je úvodní obrazovka, kde si přidáte svoje přístroje. A je tam spousta různých záložek, jako třeba ty zkratky, notebooky a tak. Ty budou v dalších slidech. Když nastavíte nějaké zařízení, tak tady máte možnost vždycky si vybrat, jestli to je Ethernet, sériovka, USBčko nebo VIZA. To se svítí červeně to, že je tady přestala fungovat VIZA. Včera jsem ji třikrát přeinstaloval a nefunguje doteď, takže nevím, co se stalo. Možná jako to, že máme nový firemní antivirus, nějak jako zabralo a udělalo, co mělo z pohledu bezpečnosti. A sice, že mi nefunguje jeden jediný software, který by asi fungovaly, tohle nefunguje. No, a tady ve spodu ještě vidět historie, to ukážu za chvíli ještě taky. Můžete si dělat třeba krátký, velice krátký skripty, že jenom dáte za sebe těch pár SCPI příkazů, tak když si chcete něco zkrátit, když děláte velice často, že třeba nevím, chcete často nastavit nějaký rozsah na přístroji, tak dáte takový jednoduchý skript, kde třeba tady jsou dva příkazy, že to má zastavit měření a poslat zpátky data. Potom můžete dělat složitější věci, tohle je konkrétně, to máme i, to jsem zapomněl zase dát odkaz, ale je to na našem webu MacGyveru. Tak tohle je zrovna skript, který ze starých osciloskopů od Rigolu tahá vlastně data, co jsou v paměti. Mělo by to umět dokonce i víc, než je zobrazení na obrazovce a vrátí vám je to jako obrázek. Takže jak jsem ukázal předtím, s těma binárníma datama v té komunikaci, tak to je přesně ono. Tohle to vezme ty data a vrátí to zpátky do toho logu, kde vy s tím komunikujete. A takhle to pak vypadá, že ten software má v sobě nějaký vlastně nástroje pro prohlížení
grafů a je to interaktivní. A už bude opravdu konec teďka, jenom ukážu ještě. Ty skripty si můžete nabindovat na různý zkratky na klávesnici, takže potom můžete rychle ty zařízení ovládat, ještě něco děláte často. A má to v sobě takový věc, jakože třeba si můžete v kalendáři najít, kdy jste dělali, jaký ty věci s těma zařízeníma. A případně si třeba vyfiltrovat, jestli zobrazíte jenom třeba stažený obrázky, stažený data, anebo nějaký jiný typy formátů dat, co jste sem posílali. A má to i grafickou část toho programování, což je tohleto, a vypadá to velice jednoduše, taky je. Můžete tam tvořit i nějaký jako funkční podbloky a vlastně je tam skládání krabiček dohromady a propojování. A bohužel ještě nemají úplně dodělanou dokumentaci, ale docela se hodně v poslední době zlepšují, protože doteďka to programovali a teďka tam dodělávají ty dokumenty k tomu. No, a třeba tohle to byla nějaká ukázka toho, že se lineárně dělá rampa s napětím na zdroje, měří se proud. A nyní už opravdu skončíme, protože bohužel nám došel čas. A buď to teda bude čas na dotazy tady, pokud ještě je, anebo případně, pokud není, tak se nás určitě někde tady ještě můžete odchýt, buď to na našem stánku, který teď už nemáme. Protože byl včera. To jsem zapomněl právě taky v té prezentaci. A nebo kdybyste se nechtěli ptát tady, tak si můžete třeba to rozmyslet a ve středu budeme dělat virtuální Bastlírn, což je naše taková jako mini konference, kde se bavíme o technice. A tam máme dotaz. Dva. Tak, dotaz na to, jestli CPI je case sensitive. Já jsem moc netestoval, ale myslím, že není. Tam jde jenom o to, že to velikostí se naznačuje pro člověka, co to jako má implementovat, jestli jsou ty části povinné nebo ne. Jde o to, ale že když chceš vynechat ty malý písmenka na konci, tak bys měl umazat všechny a nenechat tam jenom část. A jak jsem říkal, ono správně by to mělo fungovat tak, že buď to tam se napíšu jen ty velký, nebo celý i s těma malýma. Mělo by být jedno, jestli jsou case jako vysoký nebo nízký, ale když se toho smaže jenom část, tak jako některé zařízení si budou stěžovat a třeba neudělají, co mají. Tak, adresa, tak dotaz byl na to, proč jsou dvojtečky v VISA adrese. Chápu, může to svádět k tomu, že to vypadá pro mě jako IPv6 adresa. Není. Prosím vás, je to adresa, která patří do toho VISA prostoru. A nemá to nic společného s IPv6. Je to prostě jenom adresa, která se použije v rámci toho softwaru, která říká, jaký interface se použije a kam se připojovat. Ale to, jak se potom jako to přeloží, jestli vlastně ta adresa, která vypadala jako něco z IPv6 možná, tak to s tím nemá nic společného a to se prostě jako na té úrovni té vizi přeloží, jestli to je USBčko, GPIBčko, Ethernet nebo něco jiného ještě. A pak už se s ním komunikuje korektně jako níž. A ono teda, co se týká IPv6, ještě se nepotkal přístroj, který by uměl IPv6. No, protože prostě jako předpokládá se, že ty zařízení, ono teda shodou okolností většina těch zařízení je starších než IPv6, takže to jako taky nemůžou podporovat. Ale podstatně je to, že typicky v tom nějakým vědeckým prostředí, tak stejně IPv6 nejspíš nasazenou mít nebude, takže tam stejně jako nepotřebujete tak velký prostor. Pravděpodobně nebudete mít fabriku, která by měla víc než 32 zařízení, nebo kolik tam může být. Nevím, nejsem sítěř. Ale jak říkám, ještě jsem nepotkal zařízení, které by umožňovalo IPv6. Jako třeba můj osciloskop tak umí všechny takové ty věci, jako že třeba umí DNSku, umí MDNS, aby se sám nahlásil, umí VISu, LXI, VXI11, ale IPv6 tam není. A to přesto, že umí věci, jako třeba dá se na něm nastavit, aby poslal někomu e-mail s obrázkem, co se zrovna objevilo na obrazovce. Takže obávám se, že IPv6 jako zatím je země nepolíbená v tomhletom jako prostředí a je dost možný, že to tak ještě nějakou dobu bude. Jo,
Pokud to nebylo slyšet ve streamu, tak dotaz na to, jestli si vlastně s osciloskou podají vytáhnout data třeba vlastně, kde je grading u vícenásobného měření. No, odpověď zní, záleží na výrobci, to normálně jak už nespecifikuje. Takhle, záleží, jak je to starý zařízení a tak. Co by mělo fungovat určitě, tak je nějak stažení vyloženě screenshotu. Nebude to pravděpodobně přes to SCPI, že pravděpodobně to bude nějakou jinou cestou, protože třeba, když budu mluvit o svém osciloskopu, tak tam vlastně ještě jako, já tam možnost připojit se přes web server, ze kterého se dá stáhnout ten screenshot, nebo ještě tam dokonce běží v posledním updateu dokonce i, jak on se to jmenuje? No, v podstatě jako vzdálená plocha, akorát teda Linuxová. A tak jako metody na to jsou, ale ty už zase nejsou úplně standardizovaný a je možný, že třeba konkrétní přístroj bude mít možnost i stáhnout ten screenshot i přes to SCPI. Je to možný, ale nemůžu to tvrdit, ale co téměř vždycky podporuje, je stažení přímo těch dat vlastně z paměti, jak jsou navzorkovaný. Ale to bude pravděpodobně bez toho gradingu. Jako budou tam jako třeba možnosti jakože průměrování a tak, ale tohle asi ne. Pokud dám moderní zařízení, asi bych doporučil spíš použít tu jinou cestu přes nějaký ten web server. A bohužel už musím opravdu končit. Takže další dotazy poprosím, když tak na chodbě nebo na té virtuální bastlíně ve středu. Díky.